Závody jsou domluvený, předjezdec je domluvený a teď máme zhruba měsíc na to, aby jsme všechny věci, které musí být, nainstalovali do tohoto auta. Začneme pásama. Ty jsou nejdůležitější, ty toho člověka drží na tom místě. Pásy pro sportovní jízdu se dělají v několika variantách. Šířce, dvoupalcový a třípalcový, samozřejmě třípalcový jsou lepší, ale dvoupalcový mají většinou homologaci na silnici. No a pak se liší v uchycení. Tříborový, čtyřborový, pětiborový, šestiborový. Dvoupalcový se dělají jenom tříborový a čtyřborový, protože mají klasický zacvakávač. Třípalcový se dělají s touhle pojistkou. A tam už jsou čtyřborový, pětiborový, šestiborový. Čtyřborový řidiče drží ramena, boky, pětiborový a šestiborový jdou i mezi nohy. Mezi pětiborovým a šestiborovým je rozdíl, jak vypadá ten mezi nohama. Jestli je to jeden, nebo jestli jsou to dva. A samozřejmě já jsem srab, takže jsem sáhnul po třípalcovým, šestiborovým. No a jak tam ten šestiborový pás nacpat? To byla první chvíle, kdy jsem vrtal do kastle. Bolelo to, ale zvládlo se to. Vzadu původně uchycený za Isofixy, který jsou v tomhle STIčku dost silný na to, aby to drželi. No a dole se museli navrtat čtyři díry na boční pásy a na pásy mezi nohama. Byl to trochu pain. Ve chvíli, kdy se člověk zapne do toho šestibodového pásu, tak pochopí, že to je úplně jiná liga. Ve chvíli, kdy lítáš zatáčkou, tak v normálním autě se držíš volantu, aby si jako neodletěl mimo. Když máš ty pásy, tak ti to drží na místě, seš přibitej a celou zatáčku se soustředíš na to, co budeš dělat. Ne, aby si nevypadnul ze sedačky.